Do Prahy v noci na dnešek přiletěla v naprostém utajení popová hvězda Kylie Minogue. V Česku zůstane až do úterka. Zítra se představí svým fanouškům na velkolepé show. Spekuluje se také o tom, že by se Kylie mohla v průběhu koncertu zasnoubit nebo dokonce vdát. Zpěvačka to ale popřela. Kylie Minogue, usměvavá a příjemná hvězda, do Prahy dorazila soukromým letadlem a tohle jsou její první fotky po přistání. Pak se ubytovala v pětihvězdičkovém hotelu v centru města. Mít rezervováno nejméně 8 pokojů a to pod pseudonymem, jak to u hvězd ostatně bývá. Nemůžu vám podat žádnou informaci, nezlobte se. Ani to, jestli už tady je nebo není. Nemůžu, nevím. 155 cm vysoká blondýnka Kylie Ann Minogue se narodila před 40 lety v australském Melbourne. Kariéru v showbiznisu odstartovala v polovině 80. let rolí v seriálu Sousedé. První hit přišel krátce poté. Od té doby vydala 10 řadových alb a prodala na 60 milionů desek. Dělám to, co dokážu, ale zároveň jsem na sebe opatrná. Před 3 lety totiž Kylie oznámila, že má rakovinu prsu. Lékaři to zjistili v době, kdy byla na turné. Zpěvačka musela koncerty odložit, podstoupila chemoterapii a nemoc porazila. Teď chce dobít svět znovu. Cítím, že jsem dostala šanci a to mě tak nějak uklidňuje. Hlavně po tom, čím jsem si prošla. Kylie přijela do Prahy s rodinou a celý den měla soukromý program. Údajně chtěla navštívit Karlštejn, ale Kastelán nic takového nepotvrdil. Jestli se Kylie v Praze skutečně zasnoubí nebo vdá, ukáže zítřejší koncert. Možná je to jen fáma, která má pomoci prodat zbývající lístky. Jiří Pánek, Televize Nova.